Je tu pan Odvárka, vidím ho, je to dobrý, můžeme začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Stanislav Bernard. Stanislav Bernard, pokud byste to náhodou někdo nevěděli, je majitelem pivovaru a producentem piva, které se jmenuje stejně jako on. Možná jste ho viděli někdy na billboardech na dálnici, tam bývá často, viď, Stando? A taky můj přítel a kolega ze správní rady fondu, nadačního fondu proti korupci. Teď se chystáš vydat knížku, kterou jsem dostal k nahlédnutí, tak jsem ji tak v rychlosti prolít, a se jmenuje Tvrdohlavý muž. A ty už, když vydáváš knížku, to už se chystáš jako dělat bilanci a jít do penze, nebo co? Oslovili mě a říkali mi, jestli to neudělám. Tak jsem si jo, takhle, no, ale počkej, zamýšlel se, když se tě zeptali, proč se ptají? Moc ne. Někdy si říkají, už chystáte psát si nějak paměti, nebo tak je to vždycky divný, když se na to člověk ptají. Když se občas dívám do zrcadla, tak mám pocit, že už je na čase, ale, jo. Ale tentokrát to ještě snad tak nebylo úplně a prostě jsem si řekl, že asi možná, že je o čem psát. Je, to je pravda, protože já jsem to tak zběžně prolít, než jsem se díval, jestli tam nemáš nějaký pomluvy na mě nebo tak. To prošlo. Hodně jsem o tom přemýšlel. No. Ne, ale tak je pravda, že ten tvůj příběh je něčím taková privatizační pohádka. O to víc, že ty si privatizoval, bych řekl, tak jako regulérně. Ty jsi si šel na dražbu, tam jsi si koupil jeden z nejstrašnějších pivovarů v zemi. Už není. No ne, říkám, koupil jsi si, já vím, že je výborný, teďko už to je tvůj, ale jeden z nejstrašnějších za docela dost peněz. To je pravda. Ty tam píšeš za pětinásobek? Účetní hodnota byla 9,5 milionů korun a my jsme to vydražili za 45 milionů korun plus 7 milionů zásob. Ve směs nevyužitelných zásob, což bylo pivo a další. To bylo starý pivo. No, nešlo to, že starý, ale nechutný. No prostě klasika, kterou ten pivovar do té doby vyráběl, že? To zase ne. Ne? To zase ne, protože v Humpolci se vařívalo dobré pivo. Ono, kdysi? No, pár roku předtím. Aha. Jenomže státní podnik už to měl vlastně tak jako, že... Odepsaný trošku? Trošku dost. A ono to patřilo pod jeho český pivovar, jsem koukal. Ano. To bylo to chytrý komunistický řazení, že Humpolec na Vysočině patřil pod jižní Čechy. Patřil, nicméně. To už, to nepovažuji až za tak podstatné, ale spíš mi tam přišlo divné to, že vlastně, když jsem po létech se víceméně zpřátelil s bývalým ředitelem státního podniku Tondou Kratochvílem, což je pivovarnický nestor a obrovský odborník, tak on mi vlastně potom, až po těch letech řekl, víš, já jsem měl za úkol jeden z těch pivovarů zavřít. Mm. No a Humpolec byl na tom nejhůř, takže nebylo o čem uvažovat. Samozřejmě Budvar asi zavírat. Jo, nešlo. No, šlo, ale... Bylo by to blbý, bylo by to blbý. No. Lepší byl Humpolec. No počkej, co mě zaujalo, ty jsi tomu vůbec nerozuměl pivu. Já nerozumím vůbec ničemu. Ne, ale tomu pivu... Je pravda, že tvým společníkem už tehdy, nebo vlastně kumpánem na tu privatizaci, ano, byl člověk Sládek, který chtěl vařit pivo. Byl a je to pan inženýr Josef Vávra. Josef Vávra, který... Výborný Sládek a do dneška jsme spolu. No, ale taky proto, že on je výborný Sládek. Taky no, proto. To jsi tenkrát nemohl vědět. No. On ti říkal, já budu dělat pivečko, to budeš koukat, že jo? To ne, tak to nebylo. Jsme spolu jezdili do Polska, já jsem v té době vydával. Byl jsem ředitelem jedné společnosti, která vydávala noviny. Ano. A protože jsem po revoluci měl takové ty, řeknu trošku idealistické představy, že noviny mají být nezávislé, tak jsem se snažil pro ně zajistit zdroj peněz. Ano. Protože už tehda, to bylo chvilku po revoluci, tamnější okresní přednosta okresního úřadu, když jsme napsali něco, co se mu nelíbilo, tak jak si to ne a tak dále, tak já říkám, no tak to je nějaké divné, tak... Před revolucí se to nesmělo, chvilku po revoluci se to nesmí. Tak co s tím budeme dělat? Pardon, to bylo v Opavě. To bylo v Opavě. Já totiž jsem si doteďka myslel, že ty jsi z Humpolce. No,
Ale ty jsi z Opavy. Ne, já nejsem ani z Opavy, já jsem z Háje ve Slezsku. Z Háje u Opavy původně, dneska z Háje ve Slezsku a do Humpolce jsem se přestěhoval až když jsi koupil. Aha. No a vlastně, jenom ať dopovím tu myšlenku. Ano. Šlo tam o to, že vlastně jsem si říkal, tak pokud nám do toho má každý kecat, tak jako před tím rokem 89, tak vlastně co se změnilo. A říkal jsem si, zkusme najít zdroj peněz. A tak jsem se potkal s Pepou Vávrou, který dělal v té době Podsládka v Ostravském pivovaru, který tehdy už vařil fakt dobré pivo, měli úspěchy ve Švédsku, měli úspěchy v cizině, a tak jsme si řekli, pojďme s tím ven. A z té provize za ten prodej, já jsem měl představu, že budeme spolufinancovat nezávislost toho týdeníku. Takže tak to nějak... Tak to vzniklo. Čili ty jsi mohl mít k němu důvěru, že pivo umí vařit, že tomu rozumí? Měl jsem tu důvěru a mám ji dodnes. No a ty, když se napiješ, tak ty jako poznáš, co je dobrý pivo? Ano. Jo? No dneska, ano, včera, no tenkrát taky, protože buď já tvrdím... No, že ti chutná, tvrdím, to neznamená, že je třeba dobrý. Já tvrdím, no ale právě, já tvrdím jednu věc, že okolo vína, okolo piva, okolo všeho se nadělá spousta řečí a keců. No, a mlaská se různě. A různě se povídá o té zemi, té vůni a o těch kořenitých. Který jako, svahy jižní. A lehká příchuť sandálového dřeva. No, sandálové, já slyšel sandály. No tak ono někdy to jsou sandály. No. A já fakt tvrdím, že věci jsou jednoduché. Buď to chutná, nebo to nechutná. Ale co bych hrozně si chtěl poslechnout, když to koupíš, takovouhle věc, nebo koupil si, vydražil jsi to, senal si úvěr se štěstím, že ho na poslední chvíli ti to dali, a teď jsi tam přišel první den. A teď jako přijdeš do pivovaru, předtím si žádný pivovar neřídil, že jo? A co jste jako dělali? Nazdar chlapi, kde jsou dveře, nebo to co? To si pamatuju poměrně přesně. Já jsem si sedl do té Vichslajmantové kanceláře, obložené tím umělou, takovou tou umělou hmotou, jak to bývalo. No. Seděl jsem tam asi, nevím, 5-10 minut a najednou se otevřely dveře a vtrhl tam takový chlapík před penzí. V ruce držel ampuly s fialovou tekutinou. Pak jsem až zpětně zjistil, že to byl strojník chlazení, a říká, šéfe, ve vodě je čpavek, co s tím budete dělat? Já myslím, já teď půjdu domů nejdřív, ale uvidíme si. No a tak jako, když se mě na to takhle ptáš, tak já jsem se cítil asi jako teď. Jo, jo, jo. Jako před váma. No a co jsi mu řekl? No, že nevím. Ne, já jsem mu neřekl, že nevím. Já jsem říkal, pojďme se na to podívat. Jo. No a pak jsem začal zhánět, přemýšlet o tom, kdo by tomu mohl rozumět. Takže pak jsme někoho našli. Pak jsme zjistili, že vlastně od toho člověka to byla tak trošku zkouška. Jo, taková zkouška, taková, jak je novej majitel blbej. Jak je novej majitel blbej. Nicméně, ten chlap byl férovej, ten chlap tam dělal do důchodu a dělal tam dobře. Takže ono, člověk si musí zvyknout na to, že když někam přijde, tak jako není hned za nějakou miláčka. To musel být ohromný zápsah třeba taky pro tvoji paní a děti, že jo? Který kvůli tomu, že tatínek koupil pivovar tamhle v Humpolci, se museli stěhovat. Byl. No to věřím, ale že to tam nezmiňuješ jako, co to všechno přineslo. Třeba paní, co říkala? Zaplať pánbu, Stando, že to máme. Konečně Humpolec. Helena v té době učila matiku, fyziku na základní škole v Dolním Benešově a já jsem si udělal ten výlet do Humpolce. No, si odskočil, si koupil pivovar. Si odskočil, ne vyčurat, ale koupit pivovar. A když jsem se vrátil domů, tak jsem mi to teda řekl, že jako jsem to koupil. To je hezký, že ses přiznal hned. Jako, jako ano. A no a Helenina reakce byla taková, jako bývá celý život. Prostě koupil si pivovar a jdeme dál. A já si toho do dneška víc než vážím. Jdeme dál, ale jako... Jako jdeme dál, že žádné drama, žádný problém, jo. Život se nějak odvíjí, nějak bylo, nějak bude. No tak to je krásný. Je. Skoro až k neuvěření. Jsem zvědav, co na mě vytáhneš. Já na tebe nic nevytáhnu. Ne, tak člověku se nechce říct, takže neřekne, dobrá, koupil si pivovar, jdeme dál. A
jsem si představil doma asi 10 situací, kdy jsem čekal, že Ivanka řekne, jdeme dál, a vůbec jsme se nemohli nikam dostat. Pozdraví, prosím. Vidím, děkuju. Řekni, že jim vzkazuje, si koupíš pivovar. Potřebujem tak to taková pohádka o Bernardovi celý. Ano. Teďko ještě... Mi polož nějakou nepříjemnou otázku. Ne, takže já jsem se úplně roztestil. A začal jsem přemýšlet, proč jsem tak promrhal svůj život, ale to je jednostavně. No, snad mě to přejde. Promiň, ale o tom já přemýšlím každý den. Proč já jsem promrhal, ne, proč já... Já o tobě přemýšlím každý den. No, ale děkuju. Na druhou stranu, teďko ten trend jsem koukal, jsou malý pivovary a teďko oni říkají, my to nepasterizujeme. No, ale teďko poslední je už, že je takzvaně nefiltrované. V tom plavou takový cucky. To jsou kvasnice, prosím. No dobře, ale to by dřív byla prasárna. Dneska říkají, to je právě ta kvalita. Že to je nefiltrované, nepasterizované a pak to bude asi nevařené. Už jenom jako do huby. Nebo víš, ten trend mně přijde, jako ale ty piva jsou dobrý, to se nedá popřít. Ale že v tom plavou ty kousky, malinko mě to znervózně, já nevím, jak se třeba pozná, že je zkažený pivo. Tohle byl vždycky znak, že je zkažený. Vždycky? Dřív. Rokem 89. No, v komunismu. Ano. No, když tam něco plavalo, tak to vyhodil. A stane se třeba, že přijde někdo a řekne, my už to nechceme od vás? Stane, jo. Samozřejmě. A co mu řekneš na to? To je vaše volba. To je všechno, co mu řekneš. Jo? No a stojíš tam celý den v těch dveřích, ne? To je vaše volba. No, naštěstí ten trend je opačný. Ne, tak to já vím, ale... Stejně najde se idiot, který to nechce, že jo, známe to. Nepochopí, co je dobrý, a nebo ho převezme, oni tam ono jsou... tam nejde až tak o pochopení, tam jako, taky jako, opět, ty hospody, jako o peníze, že jo. No, a lanařej se ty hospody, že se dají prachy tomu hospodskému za to, že on bude čepovat tohle pivo. Přesně. No, ale to se mu dá za to, že on bude čepovat jenom to jedno pivo? To se nedá. To se nedá. Čili takhle všichni dělají prachy za svoje pivo. Takhle to dělala ta největší konkurence na českém trhu v prvních dřevních dobách, dokud ještě zákon to umožňoval. Dneska antikorupční zákon zakazuje přikázat někomu, prodávej jenom můj výrobek za to, že si dostal 500 000, 1 000 000, 5 000 000 korun. To nejde. To nejde. Takže čili samozřejmě, musí dát všichni. Tak. Samozřejmě, že se to... Dostane 25 000 000 v rámci antikorupčních zákonů. Samozřejmě se obchází, protože zase se to dá vymyslet jinak. Dostaneš výhody, když nebudeš čepovat. Už to není v kontradikci s tím zákonem, ale pořád je tam ten samý princip. No ale já koukal, že dodavatel piva nebo výrobce piva mu dá židle, stoly, ubrusy, televizi, výčepního, všechno. Jo. Tam přijdeš a vidíš, kdo tam kraluje. A největší problém v hospodách jsou kuchyně. Jako v jakém slova smyslu? Ve smyslu toho, že já jsem se, já nevím, před 14 dny potkal s jedním hodně dobrým šéfkuchařem a když mi řekl, že ze 30 absolventů hotelové školy pracuje v oboru zhruba dva, nebo pracují v oboru zhruba dva, tak mě zamrazilo, protože to se netýká jenom kuchařiny, to se netýká jenom těchto oborů, to se týká jakékoliv profese, jakékoliv řemesla. A vlastně tohleto jsme si vzali jako, řeknu, ponaučení nebo jako odstrašující příklad a řekli jsme si, pojďme proti proudu. To znamená, nedělejme co nejlevněji, nedělejme co nejsnáz, dělejme to poctivě a buď to vyjde, nebo to nevyjde. Poslední roky nám říkají, že to vychází. Stanislav Bernard.